Takže... Myslím, že to není vtipný. Jako nějaký komentář. No samozřejmě. No takže sem se chodíme houpati a blbnouti a kouřiti a šukati ne. Jo, takže... Ano, tady si někdo postavil trapný bunkr, i když jako docela ujde. Minule jsme tam lezli nahoru, málem jsme se propadli, ale nevadí. Kdo tam lezl, já vole? Tady je pěkná houpačička. Bolí to pěkně do pipinky. No. Tamhle tudy jsme přišli. Tamhle je stáj koňská. A tady je samý hnusný zasraný listí se samýma hnusnýma zasranýma stromama. Ano, a tady vidíme Martinku, jak se pěkně houpe. Ano, nesmáli bychom se samozřejmě, kdyby to pod ní ruplo. Že ano. Sarajevo. No dobrý, za chvilku zdokumentujeme ještě mě. Ale i když jako to není nutný, jo.